7 osvědčených rad, co dělat, když se zabouchnete dveře u mě. Teď. La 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 la. Dobr, já se si zabouch dveře. První osvědčená rada. Vždycky mít u sebe peršplit. Druhá osvědčená rada. Vždycky vědět, kudy si tam vlízt. La la. Ne, zase. Třetí Mám. osvědčená rada. Podkopat se pod dům. Zase se si zabouchnu dveře. Stop. Čtvrtá osvědčená věc. Blíž tam střechou. Stop. Pátá osvědčená rada. Vykopnout dveře. Šestá osvědčená rada. Až pojete ven, dát si klíčky pod koberec. La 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 la. La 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 la. Peťo. Petře. Sedmá osvědčená rada. Vzít si s sebou TNTčko. La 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 la. Taky na to se nejvíc vytočilo, že se nespořilo, že dvě ženský můžou mít dítě bez mužského přispění. Tak úplně bez přispění asi nejde. Takže prosím tě, nefandí si ta. Je úplně jedno, jestli ty svoje breberky vypustíš do záchodu nebo do zkumatky. Protože se já víc o tom nevím. Počkej, já si zdám. Vidíš. Takže ahoj. Tohle bylo naše video a doufám, že se vám líbilo. Já jsem natáčel a on hrál toho, kdo si zapomněl dveře. Bylo to tak pro pohování jenom, jsme se nudili. Teďka budeme dělat hodně dalších videí, jestli to stihneme. Ale určitě a dávajte like a odběr. Díky.